Já zkusím vám něco říct o tom štěstí v práci, ale než se k tomu dostanu, tak před 10 lety, kdy tady ta akce začínala, tady jsme zakládali i Maj a tehdy je o tom, který se ptala takhle, kolik z vás se tam vidí na tom obrázku, kromě mě. Já tady překvapivě docela dost, nezakým vzpomínali, to bylo ještě na Jizerce, někde nahoře. Tehdy to vypadalo takhle, takže vlastně to skoro mě jako teď. Tehdy měl ještě nové vlasy. No a jsme s Dagem vzpomínali ráno, že jsme takhle postávali venku a diskutovali, to je ta fotka, jsme diskutovali o tom cloudu tehdy před 10 lety. A to vypadalo jako, že něco jako, že z sci-fi trošku, a dneska pořád, že to některé firmy vypadá jako z sci-fi trošku. Bude později, to je pro nějak takhle. A ta myšlenka na ten J-Open Space, ta vznikla inspirací z podcastu, ne z CZ podcastu, který je nejlepší, samozřejmě dneska už, ale tehdy byl nejlepší a Café Mlejnek je nejlepší videopodcast vlastně. Já jsem poslouchal strašně Java Pussy, znáte to někdo? Kdo zná Java Pussy? To už oni pár let nenatáčeli, oni právě začali dělat nekonferenci, tam u nich ve státech, ale jsem si říkal, že to zní jako hustý koncept, který je významný, že na to, ať se ti lidi propojí, než aby tam byly jakož velké dvouhodinové tolky. A rozdělili jsme to a žije to 10 let, takže jste hustí, že pokračujete a díky kluci, co to děláte. A jsem zvědav, jak se tady sejdeme za dalších 10 let a budeme vzpomínat ne na děti a na vnoučata. Nejoblíbenější workshop, a to myslím, jakože podobný trend pokračuje od druhého ročníku, byl od Petra Adámka a ten se jmenoval degustace vín. A na to všechny vzpomínali a vidím, že vína pořád žijou. A teď už k tomu, co jsem vám chtěl povídat, teď vlastně minutách. To bylo před těma 10 lety, vypadal mimochodem telefon takhle s Androidem, toho první, a takhle vypadal iPhone. A to je proto, že ta naše firma, kterou jsme dělali, tak ta se zaměřovala na ty mobilní aplikace. Takže když jsme začínali, tak jsme mysleli, že ten kód je ten core. To, co jsme se naučili to Matfizu, ale záhy jsem objevil já pro sebe a my všichni nás, že to je možná i víc o těch lidech, než o tom core, který tužím. Protože my jsme začali dělat nějaké internetové aplikace, pak jsme dělali aplikace pro chytré telefony, že jo? Což bylo něco úplně jiného, a pak jsme se posouvali dál a dál, a pořád to byl nějaký jiný obsah té práce, ale s těma stejnými lidmi. Takže já jsem si tehdy začal říkat Chief Happiness Officer před těma 10 lety, a dneška si tak říkám hrdě. A tehdy to začalo teda trošku jako vtip, že jsme byli, Pavel byl CEO, Jarda byl CFO, já jsem chtěl být taky C něco a už nám nic moc nezbylo, takže jsem si dal CHO a postupně jsem objevoval, co to může být. A ta moje motivace byla udělat tu firmu, protože jsme na to školy neměli, tak jsme chtěli si udělat firmu intuitivně tak, aby nám v ní bylo dobře. Takže jsme dali, co to znamená, jak to s těma lidma dělat. Takže jsme si třeba nalepili na zeď a dělali jsme různé pokusy s alkoholem, ale i s transparencí, že jsme všechno sdíleli napříč firmou a všichni mohli vědět do všech čísel, které chtěli. A zkoušeli jsme nějakou demokracii. Naš ultimátní experiment byl, když jsme si vzájemně učovali mzdy mezi sebou ve firmě, že jsme tam měli nějakou tabulku a vzorečky na to, že jsme si vzájemně nějak bodovali sebe navzájem a z toho pak vypadla mzda a fungovalo to, lidi to nějak úplně nečítovali, podivu. A docela se nám dařilo, vyhrali jsme všelijaké soutěže, co se dali, že jo. Motivovali jsme kde koho k mobilním vývoji, třeba tamhle tomu chadíky nám začal vidět pro Android. A byli jsme v televizi a v časopisech jsme byli a ta firma docela porosla a příběh té firmy končí před 4 lety, kdy jsme nějak si demokraticky hlasovali, že je dobrý nápad kývnout na nabídku Avastu, takže asi 75% lidí řeklo, jako, že do toho půjdeme. Tady se mnohem vynalazí termín selfie se dvěma L, což je selfie, kde si uděláte, když něco prodáte. Když jsme podepsali ty papíry na akvizici do Avastu a najednou jsem se stal Chief Happiness Officer v Avastu, což jsem zjistil, že tam je víc lidí než těch 40, tam bylo 650. Myslím, že to je trošku větší firma. A vás, když vidíte, tak vypadá takhle, asi znáte všichni tyho kanceláře. A to, co já jsem se tam snažil zaměřovat, bylo tam víc jakože propojit ty lidi v rámci té firmy. Ale je super mít dětský koutek, ale daleko víc super, když v tom dětském koutku jsou i děti. A je super mít ideální, ale daleko lepší, když ty ideální se právě chodí ti lidi najíst a potkávají se tam. Dělá, a je super mít tělocvičnu vymakanou, ale ještě lepší je, když vzniknou nějaké možnosti, jak se propojit napříč firmou a jak začít společně třeba běhat. Jeden z projektů, který věřím, že ještě žije do dneška, a vlastně co jsem zkoušel, je Grow Shop. A takže e-shop for personal growth, tak to bylo vysvětlováno. A to je vlastně Naučme se CZ, kdo znáte, tak to přesně jsme vzali od Adama Marťana a dali jsme to, dělali jsme anglickou verzi, přišli jsme to v Avastu interně, takže každý v Avastu mohl nabídnout nějaké téma,
ostatním a scházeli se lidi napříč firmou na, na kurzy, kde, kde sdíleli nějaký, nějaký passion. A dneska to funguje. Před dvěma lety jsem si řekl, že a vlastně až, ta, až tolik nehnu, jak bych jako možná chtěl, takže jsem a vás to pustil, kde vyrazili jsme s rodinkou na cestu kolem světa, kde jsme diáky zvolené, tady budou naše přednášky, takže to jenom prská rychleji. A v rámci té cesty kolem světa jsem se snažil užít si děti hlavně, které byly malinké holky, už to teďka jako starší. A, ale snažil jsem se navštívit nějaké firmy po světě a podívat se, jak, jak jinak dělají ty firmy, co, co se dá dělat tomu, aby lidi byli v práci šťastnější, nebo aby, ať už tomu říkáme jakkoliv, aby, ta, aby to lidi v té práci bavilo. Takže já jsem se zastavil v Atmosféru, který možná znáte, který je docela hezká firma, nejenom, že dělají hackathony, ale jsou velcí promotři tady těch FedEx Days, jak tomu říkali kdysi. Byl jsem ve Stealy třeba, to jsme taky bavili s některýma, což zase je ultra sportovní firma. Můj takový velký vzor toho, kam bych chtěl tady tu naši republiku posouvat, je, je Dánsko, kde tak nějak přirozeně fungují na trošku jiných principech té práce, že když hledají práci, tak peníze se dívají, jakože už ví, že ty peníze nejsou toho, to hlavní v té práci, ale hledají, jak, jak tam být jako součástí těch věcí, které se, se v té firmě dělou. A podobně v Zaposu, to je prodejce bot, velká znovu knížka, tak se o tom popovídám, čas mě tlačí neúprostně. Co jsem se naučil na cestách, bylo třeba, že Eibersville je slovo dánštině, jediné, které umím, a to znamená štěstí v práci, oni na to opravdu mají jedno slovo. Letos se mi kamarádi z Dánska chlubili, že dánská královna několikrát při novoročním projevu použila slovo Eibersville. A to jako můžeme závidět my s naším prezidentem, jo? Naučil jsem se třeba o konceptu Ikigai, to možná znáte, pokud ne, tak se na to tak podívejte, a to je zase, jak se na to dívají v Japonsku. A setkal jsem se s ním poprvé, tam jsem teda zatím nebyl, ale na Okinavě je největší koncentrace 100 plus letých lidí a zkoumali, čím to je, a zjistili, že oni často mluví o Ikigai, což je nějaké nastavení, tak teď musí vás zkoušet čas. Dobrý den, já se omlouvám. Velmi za vyrušení, ale kdo má červený vůz s značkou 6AT2082, tak blokuje dolet parkoviště, aniž se z ní může dostat ven. Pokud by bylo možno, to auto Druhé jediné slovo, které umím japonsky, je karoshi, to znamená karoshi. To je smrt přepracování, to znamená, že to a to hlavní, to poznání, na uvědomění vlastně nedávné je, že v práci strávíme fakt hodně času, že když se to jako zprůměruje, tak strávíme v práci třeba 80 000 hodin za život. A to je sakra hodně času, to jsem se strčil. A bohužel, pořád dost lidí, a my máme docela výhodu v našem oboru, ale dost lidí se v práci tváří nějak takhle, nebo cítí nějak takhle, a to bych chtěl zmínit. Když v práci strávíme třetinu života, no to je druhá nejčastější činnost, kterou v životě děláme, hnedka po spánku, a přitom často lidi v práci stráví ten čas tak, že jenom přemýšlejí o tom, až konečně bude večer, až konečně bude víkend, až konečně bude dovolená, až konečně jako začnu žít. Ale těch 8 hodin denně se prostě z toho života vykousnou a jenom prostě přežívají vůbec, jakože nežijou a těší se, až konečně začnou. Vždycky to je tak, že člověk přijde do práce, odletě si na sebe tu svoji profesionální roli a teď najednou 8 hodin je ten profesionál a pak až si tu roli zhodí, tak zase najednou člověk a začne žít a pak se přijde do práce a zase najednou je v té roli a je to úplně jakože dva různý lidi. Já myslím, že to je špatně, že nemůžeme mluvit o štěstí v práci a štěstí doma, ať už to štěstí definujeme jak chcem, ale je to jeden život. To, jak se cítíme v práci, tak nás dost zásadně ovlivní doma, a to, jak se cítíme doma, tak nás ovlivní v práci, a my bychom to respektovat. A to přesně se snažím firmy a lidi ve firmách učit. To je mise, kterou jsem si dal po návratu z těch cest, že bych chtěl pomoct co nejvíce lidem, aby mohli být lidma i v práci. A ukazuje se i skrz rozumné studie s rozumnými vzorkama lidí, že to ovlivňuje hodně, to, jak se cítíme asi tušitem. Že jsou za to vědecké výzkumy, ale pořád docela velká díra mezi tím, co dneska víme a co nás ovlivňuje v té práci a co dopravy děláme. Přijde to jako veliký paradox. Přitom už hodně firm to dělá. Cvičení asi vynechám, to dělám 28 sekund. Teď vám prozradím, jak to teda dělá. To štěstí, ta paní mi úplně rozhodila. A mám jednoduchý názor, jak být šťastný v práci. A to je zaměřit se na tři věci. První z nich jsou výsledky, druhá jsou vztahy a třetí jsou růst, možnost růstu.
Co ti myslím? Ty výsledky jsou možnost dosahovat pro mě smysluplných výsledků. Není to jako, že když přijdeš, dám ty kápejčka, říkají, jsou výsledky, těch, když dosáhneš, tak budeš šťastný. Ale jde spíš o to rozumět tomu, proč to dělám, jak jsem součástí toho, co jako u nás ve firmě děláme a mít to jako svoji část, takže pro mě důležité výsledky. A to je to přesně, kdy dosahuje flow a to jsou ty výzkumy Miháriho, Csikszentmiháriho, to už skoro můžu přečíst po těch letech, už z roku 75, kdy on zkoumal pomocí nějakých pager a průzkumů, kdy jsou lidi jakože naplněnější, šťastnější, jestli když jako mají úplně volno a můžou jako se vyvalit na pláži, anebo to je zase, prosím. A nebo jestli to je v době, kdy pracuju a kdy můžu zažívat ten flow, že mám pohodlné práce a flow asi znáte každý, že jo, to my jako developer, vy jako developer, už asi. Máme hodně výhod v té možnosti dosáhnout flow, když si přišli knížku třeba od Seligmana, což je základ pozitivní psychologie, tak tam popsané parametry, které vypozorovali nebo vyměřili, že jsou ty důležité na to, abychom mohli to flow zažívat, abychom cítili, že práce jsou to věci pochů, rychlá zpětná vazba nebo determinismus toho, do čeho sáháme a co děláme. A to jsou všechny věci, které my díky těm počítačům máme. Druhá věc jsou ty vztahy. Ono to často ve firmách je tak, že si nakreslíme už čárt a pak si řekneme, tady tyhle čárky jsou ty vztahy a tak to bude v té firmě fungovat. A pak najednou přijde realita a setká se to s tím, jak to ti lidi opravdu mají. A zjistí se, že ty vztahy jsou ve skutečnosti úplně nějaké jinak, než ty v tom určitě, že? Ale to nic nás oblivně je to, s kým jdeme běhat, s kým se setkáváme, s kým jdeme na oběd, nebo s kým sníme třeba. Ale to jsou ty vztahy. Dobrá zpěvat. Tohle není určitě a vlastu. Já možná. Možná tak je, a možná i ze všech vašich firm, jenomže to je ten ručák, o kterém se mluví, a to je ten ručák, který se snažíme popřít a říct, že takhle to není a máme tady jenom tyhle ty jasné čelátky. A poslední věc je ten růst. Ono se zdá, že u nás, u lidí je opravdu hluboce, jedna z nejdůležitějších potřeb vůbec v životě je ta možnost růstu a učit se něčeho nového. A vznikají teďka firmy třeba, které si říkají DDO, Deliberately Developmental Organizations, firmy, které si řekly, že ten růst lidí u nás ve firmě je to nejdůležitější, co ve firmě děláme. A to znamená, že ty firmy například fungují tak, že člověk, který je ten nejlepší v té dané pozici, tak typicky se mu ve firmě stane, že už na věky zůstane v té dané pozici, protože je nejlepší a je velké ve škodu měnit, protože on to dělá dobře a už dělá léta. Ale v těch firmách, které si řekli, že ten růst je to nejpodstatnější, tak to je přesně chvíle, kdy to člověka vezmou odejít úplně někam jinam v rámci té firmy. Takže on třeba nebude šťastný nějakou dobu, projde si nějakým údolím, kde jako najednou se bude moc strašně moc učit, ale bude moct projevit tu svoji schopnost, jakože růst zase v jináčí části té firmy. A zdá se, jakože to jsou velké věci, které se v těch firmách potom dělou, když se na to tak ostře zaměří. Výzkum, který já vám nebudu říkat. A co ještě zmíním je, že často se diskutuje samozřejmě jak s těma penězma, že přece mám víc peněz, tak jsem šťastnější, tak samozřejmě asi jste viděli už stokrát, že roste, ale jen do určité meze. V Americe říkají, že to asi $80,000 ročně, u nás nevím, jestli to číslo někdo měřil. To je ten level, který když máme takovýhle příjem finanční, tak už jsme na tu úrovni, kdy jako máme se vlastně docela fajn, máme jak zajistit rodinu, máme co jíst, můžeme jít do dobré školy, můžeme jít do dobré nemocnice a když máme víc peněz, tak pak jakože strašně málo nám roste ta spokojenost. Když se dostáváme z levelu jakože chudoby výš, tak samozřejmě ano, tak samozřejmě budeme šťastnější s více penězma, ale pak nám, když jsme trošku víš, tak už nás tak nudí. Spíš je důležitější něco sofistikovaný graf. Ale říká se pojí teorie o tom, že máme nějaký baseline toho vnitřního nastavení, toho subjective well-being, ale ty vnější motivátory nás sice jakože vychýlí, ať už jdou nebo nahoru, což je dobrá zpráva, že to funguje jednoduchým směrem, nejenom když přidáte, že stane přidáno, ale vrátí se to zpátky. Když měřili, jak dlouho reportujeme, že jsme spokojenější po tom, co dostane přidáno, tak je to asi 14 dní, takže ty naštěstí v práci je každý 14 dní přidat, že jo, lidem. A není to úplně vyskonečné. Daleko důležitější u těch mechanismů je férovost. Skoro si začne video, to je to, co mám strašně rád, kartičky video, kde opičky, jejich úkol je vrátit kamínek, který najdou a vždycky dostanou za odměnu okurek. Ale teďka najednou ta druhá opička, místo toho dostala okurek, což je ta správná jakože férová odměna, tak dostala najednou hroze, což je daleko lepší odměna za stejnou práci. Ta první opička z toho všimla, ale zase dostala jenom okurek. A do teďka byl ten okurek úplně v pohodě, byla s ním spokojená, ale jakože... Jako dobytle dělá tady stejnou práci jako ta druhá, tak už bych jako měla mít daleko do širnou a to srdí do zem. Stane na mě, když teďka jako kontrole, jestli to není nějaký fake, jestli
jako dělá to správně, učkala ho rozeď, zůstala zase do kurek, ale to už jako prostě od teďka už přestalo být tak, když jsem zjistila, že ta druhá. Dneska jsou, když jsme se o to chtěli pozajímat, tak hezké, kde začít, jsou třeba studie od Google, kteří mají 10 000 lidí a mají opravdu tým lidí na měření lidí, na dělání experimentech na lidech a opravdu dělají experimenty. Například Project Oxygen, který měli před pár lety, kde se pokoušeli dokázat, že manažeři nejsou důležití pro to, jak se v práci cítíme. A výsledek toho jejich experimentu a měření bylo, že jsou důležití. Ale dobré, že i popsali, jako co konkrétně ti manažeři, ten dobrý manažer dělá. A hezké, že už v roce 2009 John Zenger ve velkých studiích ukázal, že právě ty dobří manažeři jsou ti, kteří umí propojit ty vztahy a výsledky. Že na jedné straně nám pomůžou posouvat se dopředu, učit se něco nového a dostávat těch výsledků, a na druhou stranu nám pomáhají budovat ty kritické vztahy. A je strašně málo manažerů, asi 2%, kteří umí obě ty věci jakože nějak vyvažovat. No a teďka moje velké téma jsou kertisové organizace, to vás možná už jenom odkážu na knížku, ale je to myšlenka o tom, že my jako lidstvo se nějak vyvíjíme a vyvíjí se i typy organizací, které jsme schopni jako lidé dělat. A když si to bylo tak, že nejlepší, co jsme uměli, je jako organizace jako mafie nebo vlčí smyčka neorganizovaná, ale postupně, pak to bylo před mnoha a mnoha lety, pak jsme se naučili, že když najednou se zorganizujeme do hierarchie, tak to bude efektivnější, že dostaneme lepší výsledek, už tam bude nějaká opakovatelnost té práce třeba, tak najednou začne vznikat, tomu říkají třeba žluté organizace tady v téhle knižce, tak začal vznikat ty hierarchické organizace. A to jsme nějakou dobu dělali a najednou se ale, že se... Kupu to asi nebylo. Auto. Červené auto. Červené 6 ATM nemáme. Škoda rapid, ale nutně. Necháváme ho odtáhnout, jo? Takže si toho nerychle rozmyslete, abyste si přeparkovali. Je to Škoda rapid 6AT2082. Jestli je to od vás někoho. Děkujem. Není tady někdo, kdo je náš, ale není tady. A nebude mít jak odjet. Dobrý. Žádný běh. No, a co je zajímavé, já jsem právě vždycky přemýšlel, proč jako do pytle, když tady všechny ty principy o tom, jak fungujeme jako lidi a ty vztahy a to, jak se ta práce dá nastavit, tak jako dává to strašně velký smysl a nedává smysl to nedělat, protože to jsou typicky ty věci, které má největší vliv na to, jak se lidi cítí, jsou ty, které jako nic nestojí, jde o to jako koupit jim fotbalky a banány a nevím co, ale o tom se s těma jenom bavit prostě a rozumět, že my to třeba. A proč to jako teda do pytle neděláme? A zdá se, že to vysvětlení nacházím si v té knížce o těch organizacích, že prostě jako lidstvo přicházíme na novější a novější typy organizací, které jsme schopni jako lidi dělat. A až tam jako objevujeme, jakože umíme dohlednout někam dál. Teďka typický typ organizace dneska je tady ta oranžová, a to jsou organizace, které jsou sice hierarchické, ale je tam nějaká meritokracie, že spíš než o nějaké dědictví, je to jakože něco opravdu umíte a tak můžete v té organizaci růst, a jsou tam nějaké inovační týmy, to jsou jako, myslím, že většina našich vašich firm takhle fungují. A najednou se ukazuje, že přichází organizace, které jsou takzvané zelené, a to jsou třeba právě ty Ben & Jerry's, a nebo by tady asi ten zápas patřil, kde si uvědomují, že to, že máme tu organizaci, která funguje jako dobře promazený stroj, už jako začíná drhnout ve chvíli, si uvědomí, že ty kolečka v tom stroji jsou lidi, kteří úplně jako nefungují naprosto deterministicky a jsou tam nějaké další vlivy. Takže když se začneme vnímat i ty další vlivy, to je to, o čem tady mluvím, tak vznikají, řekněme, zelené organizace, které už fungují možná víc jako rodina, kde jde i o ty vztahy, ale možná se trošku odkrývá ty výsledky a zdá se, že ještě pořád jakože můžeme dohlednout dál a nejdál kam dneska vidíme v té organizační schopnosti budovat organizaci jsou ty typy svoje organizace, které jsou jakože anti-fragile organization, kde je hodně o tom smyslu, o tom purpose a jsou to organizace, které jsou v hierarchiích a spíš v nějakých buňkách, které nějak organicky jsou přetekly. Dneska vznikají organizace, které jsou na tomhle založené, které fungují jako už dost zásadně, jinak třeba Burcov má několik tisíc lidí, je to zdravotnická organizace po Holandsku, a přesto mají v centrále asi 20 lidí a jejich úkol v té centrále je spíš propojovat informace mezi těmi buňkami, které jsou po celém Nizozemí. A vtipné na tom je, že vždycky ten další typ organizací úplně radikálně přeskočí i ve všech měřitelných faktorech ty předchozí organizace. Takže třeba ten Burcov úplně vydrtil všechny ostatní organizace ve stejném biznesu, přestože jejich smysl nebyl dosáhnout skvělých čísel a dobře to organizovat, ale jejich smysl byl opravdu pomáhat lidem, protože proto tu zdravotnictví děláme. Tak, doporučuji knížku Reinventing Organizations. Česky vyšla jako budoucnost organizací, kdy pro komu.
je to moc hezké zamýšlení o tom, jako, s čím jsme si jako lidstvo prošlo a kam možná budeme pokračovat. A to je za mě asi všechno stejně, ale ať už děláte, co chcete, tak musíte začít u sebe. Že? A můžete začít tím, že budete nějakým způsobem trénovat hlavu, přemýšlet o těch emocích, ale když se budete zamýšlet, aspoň čas si vzpomenete na ty vztahy, výsledky a růst, a když to zkusíte jakože zapovat, tak najednou ty týmy začnou vůbec možná. A pič posledně ještě, jakože pojďte na konferenci, která bude za měsíc, která bude skvělá, nemám čtvrtý roční konference, Happiness and Work, kde zopravdu se nám dotáhlo, povedlo tam vědkyni z Kalifornské univerzity, která je nejcitovanější tady v tom vědeckém přístupu ke štěstí, tak tam přijde povídat nějakou keynote a další lidi ze světa, včetně mě a mě tady. A tolik mluvit dvakrát přetečený čas, ale tak ty paní mě rozhodují.